Holy Six 2012 New Age. www.holysix.cz. Spolu s kolekcí New Age se těšte na nový web, nový e-shop, který zahájí prodej v pondělí, tudíž 4. června 2012. Po celý červen vám budeme každé pondělí přinášet nové produkty, nové designy. Nebudou samozřejmě chybět ani další inovace, fotky, videa. V plánu jsou také závody, akce, party. Holy Six 2012 New Age.